Tyhle, jsme ve výtahu a už máme první problém. Máme náhubek pro malý psy Antíkovo, protože já nevím, kde je ten náš prostě. Já to nevím, my jsme ho hledali, vole, půl hodiny. Prostě není nikde, vole. Tyhle, první minuty vlogu a už je něco v prdele, to bude zase výlet. Teď už jsme tady s Elinou a vyrážíme na zříceninu hradu Buben. Jedeme vlakem a z vlaku je to nějaký 3/4 hodiny pěšky, tak uvidíme a já vám k tomu pak řeknu nějaký zajímavosti třeba. Vím asi tři, ale člověk nějaký močí, když tak. Aká močka. Jo, seriózně tam teďka močil, no. Nevadí, každý jsme nějaký a já třeba taky často močím. Přemýšlím, co si vyberu, mám šíze. Jdu si koupit pití. A jaký? Ty vec. Něco lepí, vy, tohle. Jo, já nevím, co chci. Já vala, tady to. Jasně, klasická oranžína pro pucku. Jdeme zkusit vymyslet, jak se to tady dělá, jo? Jakoby, uvidíme. Koupil jsem si ještě osvěžení a Eliška se teďka nějak tak jakoby na vodě víc, tak je to docela těžký. Ale zvládli jsme to, já jsem to měl asi za 5 minut hotový, no, tak uvidíme, za jakou to bude mít Eliška. Podle mě tohle to je třeba jako první blok, kde já mám jediný, co mám. Tak je tohle. Tady klíče, mobil, peněženku, kapesníky a to je všechno. Měl jsem ještě tady svačenku, to je jediný, co mám. Mám tady to pití, jinak prostě já nemám nic, ale jako psa. Zajímavý, že vás, ale jako my nejdeme nějak daleko, no, my jedeme jako jenom na výletík, ale tak jako masakr celkem. Nečekal jsem, že se do toho dostanu. Vždycky prostě bákl, že jo, 3-4 kilo bákl, teďka pohodka. A oficiálně jsme v Plešnicí, Plešnice. To je zase mega název, ty vole, Plešnice, víte co? Počkej, jdeme, vystupujeme, rodinka vystupuje. Jezus, pejsek je tam. Je tam pejsek. Jo, je tam pejsek. Bublina se nechává drbat a koděk se tady koupe, nebo jako spíš tak jako relaxuje ve vodě. Za ní NPCčko je to. A dva kiláky do bubnu. Jinak chtěl jsem vám třeba jako říct, že hrad Buben by měl být od roku 1571 neobydlený a chátrat, takže už několik století chátrá. Už jsme kousek od bubnu a je to tady docela hezký, ta cestička je docela udržovaná. Okolo nás je potůček, což je příjemný, tady až takový horko. A nahoře tam u toho bubnu by měla být i řeka, tak se aspoň pejsci vykoupou. On je úplně špinavý, kody, ale úplně. Mohl by mi někdo vysvětlit, proč jdeme dolů, prosím vás. Je to divný, no, když jakoby jdeme na zříceninu a jdeme dolů. Tam je můj pes vzadu. No jasně, díky, bublino. Kde to bere tou lepší cestou? Osvěžující cestou? Lisko. To je hezký, ale... Je to hezký, no, je to hezký. Nadar. Jsi tam mi to vystrašilo, protože úplně vylítli. A už jsme na bubnu. Kody, co jako děláš tady? Co jako zkoušíš? Vstup tam vlastně nebezpečí, to já ale odmítám, nevadí. Jsem vlastně na bubnu tady. To stropový. Tady je vlastně bývalá věž a údajně se tady v noci zjevuje mlžitá postava. Dešťová útulna. Já, na leska. Ale hustý, tady se můžem podepsat. Natáčí? Jo. Lidi, tady si můžeme podepsat. Jsem zvědavý, kdo tady byl jako první. Jste vůbec nic... Ne, to je asi založený 2023, koukám. Všechno 2023. A GKSČ, prej. To je celý popsaný už, no. Maty... Liska, bublina, kory. Kory, tady pojď. Jdem se kouknout sem, tady je to taky zajímavý, ty vole. A tady. Vážení návštěvníci, pokud by se vám u nás líbilo, budeme rádi, když přispějete na údržbu hradu.
Myslím, že tam asi nic moc nevidíte, ale jako mě to líbí. Je to moc hezký. Je to dobrý, je to pěkný, co? Je to tady pěkný. Pak tady máme něco tohle z toho, máme tady opejkáč na opejkání, to je pecka. Je tady koš? To je hustý, hustý, hustý. Moc hezký. Hezký koš, no. No, vejška tady je masakr. Trošku se bojím. Eliška dole kouká na navigaci. Jsem tady nahoře, stále jsem velmi posraný, je tam vejška jako debel, já jsem tady u korun stromů. Jdeme se vykoupat a je to studený jak debil. Je to mega osvěžující, ale je to tak studený. Jako ale tak studený, že máme bolí nohy. No ty krávo. Krávo, to je ledárna. To je prout, půjdeme zpátky, právě asi jdeme na autobus. Máme pauzičku u potravin, nestihli jsme vlak a nestihli jsme ani autobus, takže čekáme ještě hodinu. Je to teda extrémní potrava. Eliška se šla něco koupit teďka a já tady s pejskama čekám a pak se to otočí. Já mám Nanuk, mám tady pití a mám tady bakerolsky. Jo, je to Elena. Probouzí se v ní asi nějaký jako nějaký, nevím co ani. Podle mě se v ní probouzí jako dítě zpátky, když ona je jako dítě, furt ona je totální podivínka. Ona je fakt divná, tyhle. Dej mi pokoj, bublina. Jsme po jídle, jde nám to za 20 minut a chci vám říct, že jsme pustili navigaci. Pustili jsme vlastně Mirku, říkáme jí Mirka. Kdo koukal na můj 40-kilometrový trek z Konstantinek do Plzně, už to určitě ví. Takže Mirko, my ti moc krát děkujeme, jsi naše virtuální láska. Jako celkem fajn to profukuje, takže pecka, jdeme, řekl bych, celkem už dálku, když nám to ani nepřijde. No jak fouká, tak je to příjemně. A máme tady Plzeň, 15 km, jestli se správně koukám. A tady už máme zastávku. Konečně vyrážíme, už jsme v autobuse a jedeme směr Plzeň. Zdary, z dnešního vlogu, zdary! Jsme se vrátili domů, takže u nějakého dalšího vlogu zase. Čusa, no, Omer!